Dobrý deštivý podvečer, vážení přátelé. Máme tady pondělí a já jsem tady s vámi, pro vás, s pořadem nad doby si posluchačů s interakcí. V první řadě bych chtěl se zastavit nad dvěma takovými záležitostmi. Ono toho není tento týden tolik moc. První záležitostí je, o čem psal můj zítřejší host Jiří Kovza, budu se s ním o tom bavit. A to je, naše vláda vyjádřila ochotu přijmout tlumočníky, spolupracovníky našich vojenských jednotek v Afganistánu. Jsou to žoldáci, ať se na mě nikdo nelíbí, protože tam chodí většinou kvůli penězům, kvůli žoldu. A ono jim tam jde o život. Víte, po celých 20 let, co se tam Angažovali Spojené státy a armády NATO, ale mezi náma, oni tam byli i třeba Kanaděni a další, tak bylo přece naprosto jasné, že se ta válka nedá vyhrát. Už předtím to zkoušeli Francouzi, pohořeli. Oni Francouzi vůbec pohořeli kamkoliv šli ve Větnamu, pohořeli ze začátku taky. Po nich přišli američani ve Větnamu, stejně jako v Afganistánu a pohořili taky. To jsou země, které se nedá porazit. Ty lze porazit pouze tím, že v podstatě se vybíjí všechny bojeschopní muži, protože ty, tyto národy, divoké národy a navíc muslimské národy, tedy mám na mysli Afganistán, tak ty se Ti se, se nezdají, ti lidé. A to znamená, že po celých 20 let tam byly oázy ovládané americkými vojáky a vojáky z ostatních států. V podstatě vládl jenom uhla, ten, ta vláda, loutková vláda, američany dosazená. Tam vládla ve hlavním městě a kromě Kábulu tam všechno ostatní, ty horské oblasti ovládal talibán a bylo těm jasné, naprosto muselo být jasné, všem těm afganistánským, no, afgánským kolaborantům, kteří spolupracovali s okupanty, protože ti vojáci nebyli nic jiného než okupanti, tak muselo být jasné, že jakmile jednou o tam odejdou, a že jednou odejdou, bylo taky naprosto jasné, že to stálo strašné peníze. Nejenom Spojené státy, ale každý stát, který tam měl svou armádu. Takže že tito lidé se stanou terčem nenávisti. Bylo to tady v Evropě po druhé světové válce. Nejenom u nás, ale po všech evropských zemí, zemích se začaly lidé vypořádávat s kolaboranty. Ehm, byli věšeni na Lucerny. Podívejte se, co se stalo s Benitem Mussolinem a s jeho milenkou. Ti byli zastřeleni a pověšeni za nohy. A toto všechno se dalo čekat, že bude v tom Afganistánu v mnohem a v mnohem vyšší míře. Už jednou jsme tady měli, nebo máme ho tady pořád snad ještě, ale byl tady afgánský tlumočník a měl 15-letého syna, a ten byl nějaký nemocný šel, nebo kudy čemu tam tehdy šli. Na tu bulovku to nevím. Nebo do ty nemocnice si to byla, myslím, že to byla bulovka. A on se tam pokusil brutálním způsobem znásilnit sestru. Samozřejmě naši z toho udělali politikum a ještě v podstatě vynadali ty sestry, že se v podstatě o nic nejednalo. Oni nic jiného neumějí. Oni. To je u nich normální tohle. Ten talibán to jsou fundamentalističtí muslimové. A tam každá žena, která nechodí zahalená od hlavy patě, je považována za prostitutku a může si ji kdekoliv a kdokoliv násilím vzít. Tak to u nich funguje. A oni jsou tak navyklí. A navíc já se obávám, že z těch pár, těch tlumočníků, kteří pomáhali našim žoldákům, tak, že většina z jejich rodin byli džihádisti, někdejší nové kteří byli vyzbrojení spojenými státy proti válce nebo při válce s Ruskem, tehdy se Sovětským svazem. A já mám obavy, že tady přijdou další a další problémy. Proto se vůbec nedivím Jiřímu Kobzovi, že napsal článek na toto téma a znova říkám, budu se o tom bavit a budu, budu, podporovat ten jeho návrh, abychom nepřijímali tyto rodiny. Protože ty tlumočníci věděli, do čeho jdou. Věděli, že zrazují vlastní národ s okupanty, tak ať si to vyžerou. V podstatě proč ty lidé jsou na trhu práce v naší republice neuplatit, neu, neuplatnitelní. Nem, nic by nedělali, my bychom je museli s celýma jejich rozvětevnýma rodinama živit. Protože co by mohli dělat? Takže to je jenom můj postoj k tomu, co nás tady bude čekat, protože naše vláda vyjádřila ochotu přijmout a ty, tyto, tyto tlumočníky. A ač jsem byl po dvakráté volič a příznivec prezidenta Miloše Zemana, tak si ho názorem, že bychom si je sem měli vzít, naprosto nesouhlasím. Protože stejně tak, jako jsme my neměli co dělat tam, oni nemají co dělat tady. Takže to je jenom takhle v krátkosti můj postoj k tomu, jak se zachovat k těm afgánským spolupracovníkům našich okupanských jednotek. Další věc, kterou bych chtěl, o které bych chtěl mluvit, tak jsou už teď, před volbami dva měsíce zhruba, rozkoly v několika partajích. Já jsem byl celý v podstatě překvapen, protože všechny politické strany, které se hodlají, myslím ty hlavní, velké, nemluvím o těch malinkých, které se hodlají utkat ve, společně, ve volebním boji, tak tvrdí, že se jedná o přelomové volby. Je tady přirovnáván velice často rok 48. A já souhlasím, že to budou přelomové volby. Protože pokud by dala dohromady koalice, a ta by vznikla, na to si na to, na to jet, pokud by dala koalice Piráti a Stan spolu s koalicí ODS, TOP 09, KDU, ČSL, pokud by dali 101, tak by se tady děli věci. Pokud by nedali 101, tak by tady vypadala ta spolupráce a to je právě ta záhada. Já vím o tom, že už přes půl roku vyjednává Andrej Babiš s Petrem Fialou o možné spolupráci s ODS. Nevylučuju, nevylučuju i když bych si to moc nepřál, aby se Babiš nakonec obrátil na Piráty, protože pokud by se Babiš obrátil na Piráty, tak tu stojeničku dohromady dají. A pak by to sámé bylo taky zlé. Tady je jediná šance. A ta šance je, že SPD získá tolik hlasů, aby bylo, bez ní by se nebylo možné sestavit vládu. To by byla jediná záchrana pro tuhle zemi, abychom se mohli bránit snahám Evropské komise především a celé Evropské unie o v podstatě zničení národních suverénních států a vytvoření z nich jakýsi gubernií pod stoprocentní kuratelou Evropské komise, kterou nikdo nevolí. A zarazila mě jedna věc. I přesto si dovolili představitelé těchto stran odjet na dovolenou. Teď v létě a vykašali se na to. No však ještě, až se vrátíme v září, bude času dost, si asi říkají. Andrej Babiš ne. Andrej Babiš, ať je jakýkoliv, tak je to člověk, kterému to myslí. Podnikatelsky mu to určitě myslí. On ví, že teď, když ohlásil, že on si neveme dovolenou, za prvé, aby nešířil se covid, jako to bylo v loni po návratu z dovolených, a za druhé, aby mohl pracovat se svými voliči. Ohlásil to, jezdí, pracuje a ej, ale ono se to projevuje i na těch preferencích už dávno neválcují piráti, byť byli nadsazení ohromně, tak neválcují preferenčně, už ztrácejí. A přitom si odjede Bartoš na dovolenou. A to mě teda zarazilo. Tohle to přesně ví Tomio Okamura, který vůbec neplánuje dovolenou. Naopak, on plánuje, že bude na kontaktní kampani týden co týden někde budou mít ty jarmarky, mimochodem skvělý nápad, a on tam bude. A bude mluvit s lidmi, bude vysvětlovat. A tak já nevím, jestli ti předsedové těch menších nebo těch demožumpy stran jsou si tak jistí, že zmanipulují a sfalšují volby, že to vyhrajou, anebo jsou si jistí, že se s nimi babiš spojí a oni zase budou u Lizu. Prvé řadě mi ta dovolená evokuje pohrdání. Pohrdání s voliči, které potřebuju jenom pro ten hlas a pak už se o mě nestarejte, budu si to dělat sám podle sebe a nebo na bubřelost. Vyberte si. Já osobně se domnívám, že nic lepšího se nemohlo stát, že jak Piráti, tak ODS teď v podstatě rezignovali na současně probíhající volební kampaň. Máme tady další věc. Já jsem byl poměrně velmi překvapen, když jsem znal původní postoje paní Hany Lipovské, která stejně jako Bobošíková, která hovořila ve prospěch SPD. U Paní Lipovské jsem neznal její předešlé názory a říkal jsem si, je to mladá žena a je mi úplně jedno, jakého zaměření. Je to ekonomka a nechala se zvolit do té rady české televize, aby ten bordel, který tam vládne, aby trošičku rozvířila tu stojatou vodu a něco se napravilo protože aby se tady měli výjimku Česká televize a Český rozhlas ze zákona, a to je zákon 106 o svobodném přístupu k informacím a začerňovali smlouvy, protože podle tohoto zákona jsou povinny všechny organizace, které jsou živy z daní daňových poplatníků, tak jsou povinny, povinny organizace zveřejňovat veškeré smlouvy, Včetně cen a částek, právě o tyto jedná se. A česká televize a český rozhlas jsou tak sebestředné, nabubřelé a vědomi si vlastní nezranitelnosti ze zákona, že tyhle ty smlouvy prakticky začerňují a nic se z nich nedovíte. A navíc tady existuje zákon, který nedovoluje nejvyššímu kontrolnímu úřadu, aby zkontroloval hospodaření České televize i Českého rozhlasu. Zatímco na všechny organizace, státní organizace, které jsou živy ze státních peněz, tuto pravomoc nejvyšší kontrolní úřad má, tak na tyto dvě nejhorší organizace, které manipulují míněním národa, tak na ty nárok. A právo nemá. Je to postavené na hlavu a lid mlčí. Českýmu národu je to jedno. Je tady pár lidí, kteří, kteří bubnou na poplach, kteří už léta se snaží něco s tím udělat. Jak je vidět, je to všechno při starém. A paní Lipovská, aspoň pro mě znova opakuju, to bylo velké překvapení, tak asi následovala bezhlavě eh, svoji guru, a to je Bobošíková. Ona už měla problémy předtím, protože ta, ty, ty, strany, které mají ty své zástupce v radě České televize, tak už upozorňovaly na to, že by neměli být součástí nějakého uskupení politického ty členové. A paní Lipovská byla v podstatě členkou toho, toho já jak se to jmenovalo, o ty Bobošíkové. Nicméně hovořili tam v podstatě tak a o tom, o čem hovoří SPD dlouhodobě. A najednou, jako rom nebo blesk z čistého nebe, nejdřív jsem si přečetl zprávu, že Jana Bobošíková bude volebním lídrem volného bloku a za chvilku na to, že bude volební lídre, bude lídrem, lídrem vole, volného bloku i paní Lipovská. Uh, u té jsem to už potom předpokládal, protože ta bez paní Bobošikové neudělá vůbec nic. Ale co je pro mě velmi zajímavé? Já jsem si tak s paní Bobošíkovou sleduju delší dobu a vím její známý její názory, zná je každý a mnozí z našich posluchačů mi psali maily a, a e, sms že se jim ten a tam ten názor paní Bobošíkové líbí. A já jsem v některých případech, co jsem měl čas, tak jsem odepisoval, nevěřte, protože ne podle slov, ale podle činů poznáte je. No a ukázalo se to. Paní Bobošíková projevila potom zájem, aby jí SPD nominovalo na, jako volební lídrini na svou kandidátku. Samozřejmě to SPD odmítlo. Už jenom protože paní Bobošíkové je úplně jedno, za kterou partaj kandiduje, jen když kandiduje, aby se mocí mermo naplnilo to její obrovské politické ego a ona se dostala na jakoukoliv funkci. No a dalo se čekat, že oslovila svoji, svoji kamarádku a, a spolubojovnici v politickém kšeftu paní Wolfovou, no a na té kandidáce v volného bloku je. No a dalo se čekat a také se to stalo, že za chvilku, jako velmi známá osobnost, se paní Lipovská objevila v čele pardubického eh, kraje jako volební lídr eh, volného bloku. No a zvedl se odpor. Zvedl se odpor Nejen v opozičních stranách vůči vůči volnému bloku, to znamená stranách de, té tom demo žumpy. Jediný, kdo to nějak nekomentoval a nijak nevydával, tak jsem nezaregistroval, že by se k tomu příliš vyjadřovalo SPD. Asi nemělo k čemu. Ale teďka tady mají problém. Dva problémy. Pani Bobošiková má neskutečně velké ego. Ona, a ten, kdo ji zná osobně, to ví, kdo s ní měl tu štěstí, že s ní jednal, tak to, tak to poznal. Že ona není ten typ, který by se upozadil nebo který by kooperoval s nějakou další výraznou osobností. Ona musí vždycky hrát prim. Tam v té suverenitě tam většinu práce, té černé práce, která nebyla vidět, organizační práce, zabezpečovacích, tak to všechno bylo na paní Wolfové. Můžeme jí mít rádi, nemusíme jí mít rádi, ale co se týče toho, to té černé práce, neviditelné pro to hnutí, v tom je opravdu velmi zkušená a schopná. A hlavní postavou byla paní Bobošíková, která upozadila tehdejšího dalšího člena, teda do té trojky, pana Haniga. A měli, měli úspěch, vydělali si spoustu peněz, do parlamentu se nedostali. A teďka tady máme volný blok, který založila paní Wolfová už v roce 2011, a teď využila schody jmen, protože v té době o panu současnému poslanci. Volném neštěklání pes, nikdo ho neznal. A teď jenom využila ty jeho extempore, extravagance, kterými se snaží získat pozornost, upoutat pozornost, protože vzdá velmi dobře. Asi četl, asi četl paměti někdejšího krále cirkusu, amerických cirkusů, pana Barnuma, který věděl, že. Nejlepší je způsob, jak proniknout do, do povědomí veřejnosti reklama. A čím bombastičtější, čím hlasnější, čím šokující, čím více, so, čím více šokující, tím lépe. A úplně nejlepší byla negativní reklama. Protože. Když lidé totiž, když vidí, že se někde nějaký konflikt, tak jsou zvědaví, jak se ale budou se hádat, tak i na tu negativní reklamu jdou a hlavně se to zajímají. A proto tohle to asi pan Volný ví a proto začal dělat tu svoji negativní reklamu. Nic jiného to není. No a potom tam paní Bobošiková, když neuspěla USPD, SPD, tak a znova opakují, té je úplně jedno, za kterou stranu kandiduje, teď kandidovala za KSČM na prezidentku. ale když se viděla, že nemá vůbec žádnou šanci, tak tu kandidaturu stáhla, pak kandidovala na při další volbě prezidenta na za někoho jiného a skončila úplně poslední. Každý člověk, aspoň teda já osobně, kdybych šel do voleb, a viděl bych, že o mě veřejnost nemá zájem, že skončím ze všech kandidátů na posledním místě s nejmenším počtem, marginálně nejmenším počtem hlasů, no tak bych se už nikam nespal. Ale paní Bobošíková to zkouší znova a znova a znova, stejně jako pan Hanik, i když mají v podstatě, v podstatě syndrom nevolitelnosti, což je taky hodně v myslích lidí, a Zkouší to teda u toho volného. A teď je ten problém. Pan volný je excentrik. Pan volný je vůči typ. Nemusíme ho mít rádi, ale je. Paní Bobošíková taky. A teď čekám, že dovoleb je ještě poměrně dlouho, kdy vznikne střed mezi Bobošíkovou a volným O hlavní tvář a takovou údernou pěst tohoto uskupení. Bude to velmi zajímavé. Ale co je zajímavější, vyjádření paní Lipovské. A to je hlavní důvod, proč o tom hovořím. Já jsem. Nebo Svobodné rádio je mediálním partnerem vlasteneckých stran SPD a dělnické strany. Dělnická, vůbec je to jasné. Dělnická strana byla stranou, která zpočátku využívala kvůli popularitě, kvůli údernosti skinheadů. Ti skinheadi ji udělali za prvé dobrou věc, protože oni, jak jsou taky kontroverzní, tak když dělali ty své akce, tak zavánějící neonacismem, co si budeme povídat, tak o nich psali všechny média, televize je natáčeli, bylo to ve všech zprávách. A tím se dostávala ta stana do povědomí. Potom, když ji zakázali a vznikla dělnická stana sociální spravedlnosti, tak se Skinheadu zbavila. Ale ta nálepka neonacistické strany tady zůstala. Přitom ten jejich program, já bych ho podepsal, protože to je opravdu program vlastenecký pro národ, pro vlast. A ještě tvrdší a radikálnější nežli má SPD. A proto jsem strašně moc přivítal, když tady dvakrát v rádiu Tomáš Vandas prohlásil, že se rozhodli celkem rozumně, že nemají šance uspět ve sněmovních volbách, takže do voleb nepůjdou a že podpoří stranu která má šanci, vlasteneckou stranu, která má šanci ve sněmově úspět. Takovou stranou vlasteneckou, čistě vlasteneckou stranou u nás, která má šanci uspět a zcela jistě uspěje SPD. On to neřekl vyroženě SPD, ale on to tak vyplynulo. Já to vím, že myslel SPD, protože jsme si spolu povídali tady mimo, mimo vysílání. Ovšem, on tady v těch dvěch, dvou pořadech neřekl jednu zásadní věc, kterou jsme se dozvěděli, také tady u nás, s zázemí, že on má podmínku, on sám, že nebude kandidovat Tomáš Vanda. Zase se mu musel, zase se mu musel v podstatě složit hold. Protože málo který vůdce strany eh, vyšel do a do voleb se svojí stranou, aniž by tam prosazoval své jméno. On je přece jenom známý, nejznámější. Nikdo zná další členy dělnické strany? Skoro nikdo. Možná občas se objeví ještě místo předseda ze strany pan a vidíte, teďka, teďka Štěpánek, myslím. Jiří Štěpánek. Ale Vanda se zná každý a přesto on, aby tím svým jménem, tou nálepkou nekazil, tak se rozhodl nekandidovat a já jsem to velice ocenil, velice rozumný. A takže on čekal a my jsme to měli zprostředkovat jednání a my jsme to říkali Tomiovi o tom, že by chtěl jednat o způsobu podpory. Ale pak nám Tomáš Vanda řekl, že bude mít podmínku mít lidi na kandidátce. Já jsem říkal, a umíš si představit, co by udělala veřejnoprávní média z SPD, kdyby se na kandidáce objevili kandidáti z dělnické strany, to je nemyslitelné. Teď by ho roztrhali, nehledě na to, že by uškodil i u svých vlastních voličů si. A takže ta jednání neproběhla. Sice on byl pověřen nějaký člověk, ale asi se na to vykvajs. A najednou jsem se dozvěděl, že se domluvil pan Tomáš Vandas s panem Volným. A okamžitě začal vlastenecký volný blog propagovat na Facebooku. No jo. Za prvé, podle všech politologů, i podle mého, a já nejsem politolog, ale už přece jenom za ta léta, co se tím zabývám, tak já jsem přesvědčen, že volný blok se do parlamentu nedostane, protože rozdíl je mít pár tisíc příznivců, halasných tisíc příznivců někde na Facebooku a na internetu a něco jiného je potom, aby to naházeli do, do, do těch kaslíků, do těch úren. Takže jsem to nepředpokládal. Předpokládám ale, že možná dosáhnu na těch 1,5% a o to jim jde. A k tomu se ještě vrátím. No jo, jenomže teď paní Lipovská prokázala, že je politická pana, naprosto neskušená, anebo naivní, nevím jak. Protože ona se nejdříve nechala napsat jako volební lídr pardubického kraje na kandidátku Volný blok. A teprve potom, teď nedávno, zjistila údajně, že tam jsou taky kandidáti eh, extremisticky označované z dělnické strany sociální spravedlnosti. A už vydala prohlášení, že ona se s tím nemůže srovnat, takže buď zmizí kandidáti z dělnické strany z kandidátek volného bloku, anebo odejde ona z prvního místa. Já nevím, abych se vám přiznal, mám takový dojem, že změny na kandidátkách byly možné do 31. července nebo možná teď do začátku srpna, nevím. Nejsem si jistý, zdali se ještě teď mohou dělat. Vím o tom, že tam byla taková ochrana lůta dvou měsíců od voleb, kdy už ta kandidátka byly podané, podané ty kandidátky a už se nemohly měnit. Pokud někdo vypadl, tak ho tam bylo o jednoho kandidáta míň. A já nejsem víc jistý, volby jsou 8. A 9. října, tak jestli to máme září, srpna, jestli to je ještě, máme dneska druhého, jestli ta uza, to uzavření těch kandidátek bude, taky toho 8. října, de, srpna, nevím. Ale každopádně je to od paní Lipovské totální, totální, řekl bych, podraz. A nebo neznalost. Protože každý normální člověk, a já předpokládám, že paní. Lipovská je velice inteligentní žena, tak že musela, nebo aspoň měla by si, než se nechá někam napsat, zjistit, kdo tam bude, s kým ona bude kooperovat. A ne, aby se tam nechala napsat, ohlásila to z národu, veřejnosti a pak zjistila, že jsou tam kandidáti z dělnické strany, že se jí to nelíbí. A nebo že by jí někdo Dal teprve potom nějaké školení? Zkrátka a dobře. Jsem zvědav, jak teď paní Volfová, protože tam nerozhoduje pan Volný o těch kandidátkách, tam rozhoduje paní Volfová, protože když, a to vím od Tomáše Vandase, přímo od něj, že když jednal s panem Volným poprvé o kandidatuře jejich členů, teda dělníků dělnické strany, tak pan volný ho normálně vymetl, že to není možné, pak mu někdo poradil, hele, nechoď za volným, to není jeho, není jeho, blok, on je jenom figurka, tam to všechno řídí Wolfová, tak šel za paní Wolfovou a ta si uměla spočítat, že přece jenom tam nějaká ta tisícovka hlasů může být, no tak na to kývla. A pan Volný samozřejmě sklapl, sklapl kufry protože opravdu tam rozhoduje paní Wolfová, nikoli pan Volný. Ale teď jim do toho hodila vidle paní Lipovská. A já jsem strašně zvědavý, jak se to bude vyvíjet dál. A znova opakuji, já přesné datum uzavření kandidátek, to znamená dobu, do které mohou být vyškrtávání a doplňování kandidáti jednotlivých stran, tak já přesné datum neznám. Já jsem to, abych se vám přes pravdu řekl, ani neskoumal, protože mě to nezajímalo. Teďka si na to budu muset podívat na tu legislativu. Ale bude to ještě zajímavé. A teďka jsou dvě možné řešení, pokud paní Lipovská dodrží slovo. Buď vypadnou všichni kandidáti dělnické strany a podle toho, co Tomáš Vandas uvádí na svém facebookovém profilu, tak mají kandidáty všude, na, ve všech krajích snad, tak buď vypadnou, anebo vypadne paní Lipovská. Každopádně to poškodí. To, to jsem na to moc zvědavý a zároveň budu velice sledovat, jak se porovnají dva nesmířitelní, nabubřelí, egoističtí lidé, Pan Volný a paní Bobošíková. Tam čekám taky nějaký střet. A bude si myslím, paní Volfová paní Wolfová, mít co dělat, aby to urovnávala. Nicméně, jsem dneska nebo včera četl politologa jakého si, jméno si nepamatuju, přesně si ho nenapsal, který tvrdil, že, a já s ním souhlasím, že panu Volnému a paní Wolfové vůbec nejde o to, aby se dostali do parlamentu. Oni vědí, že na to nemají. Ale jde jim o to, aby dostali co nejvíc procent nad 1,5. Protože. A já jsem se musím teď omluvit. Já jsem říkal, že od doby suverenity žádná strana nezískala 1,5%. Získala. Svobodní v roce 2017 získali 1,57% hlasů a ten státní příspěvek byl 7,9 milionů korun. Bylo to velmi výhodné pro tu stranu, protože ona do těch voleb nedala skoro žádné peníze a vydělala skoro 8 milionů. Druhá ta strana byla ano a ještě něco k tomu, ale ta, je potom musel, ta, byla, ta byla úspěšnější, ale musela je vracet. Takže na ty svobodné jsem úplně zapomněl, takže se znovu omlouvám. Oni získali v roce 2017 1,57 setin procenta hlasů. A o to jim jde, aby získali co nejvíce, a vydělali si peníze. A teď si vezměme paní Wolfová, paní Bobošíková, pan Hanik s tou suverenitou získali 39 milionů korun. A dělili si to na tři díly půjde paní Bobošíková do, jako volební lídr volného bloku s tím, že by z toho v případě úspěchu a získat, získání nějakého státního příspěvku, že by z toho nic neměla, to si dovolím pochybovat. Ale on tam je ještě, kromě paní Wolfové, tam je pan Bojko a pan Volný. A přesně, jak to říkal Petr Hanik, vůbec nebyl rád, když u původní dohody té suverenity paní Bobošíkové a Haniga, tam paní Bobošíková přivza, přizvala ještě další osobu. On nebyl rád a taky jí to řekl, protože říká, takhle se bude muset dělit ve třech. A mohli jsme se dělit ve dvou. A teď to bude zajímavé, jak se budou k ní dělit oni. A ten politolog napsal ještě jednu závažnou věc. Oni totiž vůbec volný blok nepočítá s tím, kdyby se do toho parlamentu dostal, protože by nevěděli, co tam dělat. A kdyby se tam nějakým zázrakem, nedopacením, kdyby se tam dostali, no tak by vůbec nevěděli, jak se tam mají chovat, ke komu se mají přidat. To by tam dělali jenom takové věci, co dělá pan volný. To znamená jenom provokovat. Jinak, jak tady příznivci pana Volného tvrdili, že jsem, že jsem lhal, já jsem nelhal, já jsem se spletl, nebo jsem to nevěděl, že pan Volný podal jeden návrh zákona, tak jsem si to zjišťoval, spodal. Ale vůbec ten jeho návrh zákona neprošel hlasováním o zařazení do systému. To znamená, že on tam sice něco podal, ale neprošlo to tam, takže se vůbec neprojednával. Takže pravdu měl Tomi Okamura, když řekl, že fakticky nepodal za celé čtyři roky ani jeden jediný návrh změny zákona, to novely nebo na jiný zákon a tak dále. Protože ty pokusy, když to neprojde, no taky se nepočítají. Takže v podstatě jsem měl pravdu, že nepodal ani jeden návrh. On se pokusil podat, ale neuspěl, protože se s ním nikdo nebaví a nikdo mu ho nepodpořil. Není se co divit. Takže vážení přátelé, to jsem se chtěl s vámi povídat, ještě o, tom, to, o těch myšlenkách jsem se chtěl s vámi podělit, protože hmm, to je asi to nejdůležitější, co se za minulý týden stalo. A ještě jednu věc bych se rád zmínil. Já jsem byl velký sportovní fanda. Já jsem v mládí hodně sportoval a byl jsem velký sportovní fanda. Sport mě bavil, sledoval jsem ho, kupoval jsem si knížky o sportu, třeba o, jak byly vycházely knížky o olympiádách. Pamatoval jsem si výsledky nejenom olympiády, teda především atletiky, ale fotbalových mistrovství světa, mistrovství Evropy, hokeje, všechno. Ale poslední olympiáda, na kterou jsem se díval, tedy jako poctivě na celou, tak byla olympiáda v Pekingu. Potom už byla ovlivněna těmi různými politikařeními a politickými svinství, a začala v podstatě studená válka, tak už jsem se o olympiádu v Londýně a dál v Riu nezabí, nezajímal a nezajímám se ani o tu a o tuto tu tuplem, protože to je stejně jako s tím mistrovstvím Evropy ve fotbale, protože mistrovství Evropy 2020 se koná 2021 a jedno, jeden manšaft nemusí skoro vůbec cestovat, je doma, a ostatní manšafty nalítali desetitisíce kilometrů, jak museli jednou tam, po druhý tam. Takže to bylo celé zmatené. A tak, jak jsem měl rád jako hráče Michela Platinýho, tak jako organizátora a šéfa přes tohleto místo Evropy zklamal naprosto a udělal, toho, udělal místo svátku fotbalu Mrzáka. A navíc i tam e, zaplula politika, takže O, o, ten sport jsem se přestal zabývat, zajímat. Ale co mě zarazilo u té olympiády v tom Tokiu, tak nebudu se roz, rozšiřovat o tom našem lékaři Vavroušek, nebo jak se jmenuje, že nebyl očkovaný a, a že roznášel covid. On se totiž někde od někoho nakazil. No to je jedno. On byl testovaný dvakrát, po příletu zase testovaný negativně, takže házet to na něj je nesmysl. Ale co mě tam nejvíce zarazilo? Tam můžou startovat předělaný chlapy na ženský. Ta nějaká spěračka novozélandská nebo jaká. A umíte si představit, jaký je to nesmysl? Dokonce se tam hlásily dvě běžkyně, které byly taky původem chlapy, a tady jedna z nich, když jsem viděl tu fotku, tak ani neměla dokonce odoperovaný penis. Ten tam byl jasně vidět, jak běžela v těch tenírkách. Tak co to je, prosím vás, za sport? Jestliže se tady změní z chlapa na ženskou, tak ta muskulatura, ty svaly a to všechno, co dostalo od přírody, to tam je. No teď je to úplný nesmysl. Naprostej nesmysl. A jenom mě to utvrdilo v tom, že dneska už nemá smysl sledovat sport. Mistr světa a spartianský hokejista Pavel Richter už před lety prohlásil, že on přestal veškerý sport sledovat, protože už se jedná jenom o politiku a kšeft. Domluvené výsledky, souci připískávají, komu mají a tak dále. Já mu dávám dneska čím dál tím víc, zapravdu. Já už se na ten, říkám, na poslední olympiádu jsem se kou, koukal, myslím, že to bylo v roce 2008 v Pekingu. Od té doby jsem neviděl jeden jediný přímý přenos z těch olympiád a to jsem opravdu měl sport velmi a velmi rád a hrozně rád jsem se na něj díval. Takže tolik asi. Co jsem chtěl dneska říct, a zase to uteklo, už máme zase 30 na 8. A tak do té 8. hodiny, do té přestávky, si dáme, si dáme nějakou tu sms -ku. A tady už jsem pokoušel, když jsem tady měl ten monolog, někdo volat, tak teďka bude moc zavolat, protože když hovořím, tak telefon neberu. To je celkem logické. Tak tady jenom mi přišla sms že na tu soutěž osobnost svobodného rádia, jak jsem vyhlásil, osobnost svobodného rádia, tak je tam hlas pro Martina Konvičku. A jinak upozorňuju, můžete posílat hlasy pořád, pořád, posílejte. Tak další sms -ka. Cena Svobodného rádia mnou navrhovaná osobnost je pan Martin Koler. Jinak vás poslouchám pravidelně a jsem ráda, že existuje. Zdravím. H. Jarešová. Takže další hlas pro Martina Kolera. Tak ono už je to teďka jasný, jak to dopadne. Pěkný pozdě pane Kapal. Kdy opět uslyšíme pana Valenčíka? Jinak minulý týden vy a hosté jednička. Hlas Svobodného rádia. Tak a Koler. Eh, tak, s eh, Radim Valenčík je, bývá o, o prázdninách mimo. A jestli si to pamatujete, tak když jsem v dělal o prázdninách s Radimem Valenčíkem pořád, to bylo ze Slovenska, protože on tam jezdí za příbuzným a tam o tam tu dženu, tak eh, to dělal z nějaké restaurace, kde měli wi A ty Slováci, kteří tam byli v té někde v té dědině, tak schválně dělali hrozlivý brajgl, aby tomu nebylo rozumět, jenom protože vysílal do Českého rádia. A tak já jsem čekal na Radima Valenčíka, protože jsem počítal, že ze začátku prázdnin pojede, takže jsem měl v plánu a mám pořád v plánu, jsem, jsem s ním spojit někdy příští týden a domluvit se, až bude zase v Praze, protože už nechci riskovat. Něco podobného, co jsme se nám stalo v loni, protože to se nedalo potom poslouchat vůbec. Takže asi tak. To samé, to dotaz, kdy bude tady Lenka procházková. Lenku jsem zval už teďka dvakrát. Jednou byla na dovolené s malou vnučkou, no ona už není malá, ona už vyrostla s vnučkou a na další termín zase odlétala s dcerou na zahraniční dovolenou, ale každopádně ještě o prázdninách se s ní domluvíme a Lenku tady přivítáme, to samozřejmě. Tak, jdeme dál. Tak tady někdo... Tady to někdo píše a nepodepisuje se mi tady. Prosím vás, já to přečtu, ale podepisujte se mi, já nevím, kdo to potom píše. Tady píše, jenom věřím, že pan Okamara nebude stejný diletant jako Paroubek a neprodá svou stranu. No, věříte dobře, já tomu věřím taky. Tak, zdravím, pane Kapale, pozvete do voleb pana Vandase a do konce roku Tomáše Ortela, Radek, až z Moravy. Tak. Tomáše Ortela jsem zval třikrát nebo čtyřikrát. Dokonce už jsme se domluvili na termínu, a on mi potom zavolal, že se mu ten termín nehodí, že mu do toho vlítlo něco a že mu nám nabídnout jiné termíny. Já jsem mu dvakrát volal, dvakrát mi to nevzal. Tak jsem mu posílal asi třikrát s SMSky s nabídkou nejdřív dvou termínů, když se nevozval, tak další dva termíny zase se nevozval. Takže e, jsem si říkal, Tomáš Hortel asi nemá zájem vystupovat ve svobodném rádiu, když my ho pořád hrajeme, e, jako jedno z mála rádií, takže nevím, e, jestli, jestli máme v plánu se s ním zase spojit, tak uvidím. Byl e, bych rád, aby tady byl. Sliboval mi to, sliboval mi to, ale nikdy se to nepodařilo realizovat. A jestli dovolé pozvu pana Vandase, nepozvu. Jestli až, až, se mi ozve Tomáš Vandas, tak mu řeknu, že dovole ho do rádia nepozvu. Protože on představuje v podstatě konkurenta strany, kterou podporujeme my. A já mu nebudu dělat a hlavně panu Volnému tady reklamu. Jsem ochoten okamžitě po volbách se s Tomášem spojit, pozvat ho sem a můžeme spolu zhodnotit volby jako takové. S tím počítám. Ale dovole, to bych byl přece idiot, abych, abych podporoval konkurenční stranu, strany, kterou podporuje Svobodné rádio. A my se netajíme tím, že podporujeme, my podporujeme i dělnickou stranu. A až budou komunální volby, tak ji budeme podporovat všema deseti, stejně jako SPD. Ale nemůžeme podporovat dvě strany jdoucí proti sobě. A navíc já opravdu pana Volného nemusím, neuznávám, já nemám rád takové ty hulvácké typy. Já, mě se to Zkrátka příčí, já mám rád i třeba ostré diskuze, ale věcné, bez urážek, ale můžou být i ostré, ale pan Volmý mi nesedí zkrátka. A já přece nebudu dělat Volnému bloku reklamu tím, že jsem budu zvát člověka, který, nebo Tomáš Vandase, který ho tak vehementně podporuje. Není snad ani jediný den na Facebooku, aby Tomáš Vanda tam nedával příspěvky, jak je spokojen ve spolupráci s volným blokem. Takže jestli, se, jestli, jste si myslel, že to by je pan Radek z Moravy, že bych byl takový idiot, abych dělal něco proti vlastenské straně, kterou podporuji, tak to nejsem. Tím pádem ale zase neříkám, že bych Tomáše Vanda se chtěl nepisovat, Není to pravda. Ale dovolem ho jsem nepozval. Tak, vážení přátelé, to byly SMSky, které mi tady zatím došly. Já se podívám ještě, jestli něco nepřišlo mailem. Tak. Tady to jsou videa, videa. Zatím nic tady nemáme. Jo, tak další sms mu zatím. No. Zdař posílám hlas svému kamarádovi Martinu Konvičkovi Čochtan. Čochtane, už ho tam má napsané. Tak. Další sms mi tady zabručila. Také. dobrý večer, vážený pan Vladimír. Před pár týdny jsem vám na mail posílal, jak ve Velké Británii šikanují starší řidiče, například omezením vzdálenosti. Do jaké mohou jet z bydliště, třeba na, maximál, na maximum 30 km. Dnes jsem slyšel od kamaráda, že, že jeho známému tady v České republice policajti omezili dojezd na 15 km od bydliště. Ani se mi tomu nechce věřit, ale dušoval se, že je to fakt. Šlo by toto nějak prověřit například s panem Skalickým nebo i dalšími fundovanými díky Jirka Spardubic. Jirko, já se Jana Skalického na to samozřejmě můžu zeptat, ale neznám, já osobně zatím neznám žádný zákon, podle kterého by policie toto měla právo udělat. Pokud by to měla právo udělat, no, tak by se to muselo být na zákona, na v podstatě zákona. Ale každopádně. Každopádně se na to pana Skalického zeptám. Ostatně mám v plánu ho na příští týden domluvit se a zase udělat si pořad, tak se o tom můžeme popovídat. Ale neznám takový zákon, že by tady mohl udělat. Takže nevím, nevím. A já jsem taky, taky starší řidič a taky mě občas chytne policie, ale nikdy nic takového, a taky dost daleko od baráku, a nikdy mi nic takového ani nesnažili se nařízovat, protože bych se jich okamžitě zeptal, ať mi citují zákon a paragraf, který jim to umožňuje. Protože pokud by mi to nebyli schopni citovat, pak je to šikana a zneužití pravomoci veřejného činitele. Zdá se mi, že to bude zase nějaký hoax, protože u nás tohle to není. Je to v plánu, prosím, pěkně u Piráty. Piráti se s tím vůbec netajili, že by starším lidem nejenom zamezili jezdit z domova, ale zamezili jezdit úplně. A přitom znám spoustu e, řidičů, profesionálů, kteří už jsou v důchodu, je jim přes 70, a strčejí ty mladé kluky do kapsy, protože jezdějí dobře, jezdějí svížně, bezpečně, bez jakýchkoliv nehod. Takže zeptám se, zeptám se pana Skalického na to a můžeme si o tom taky popovídat. Mám v plánu ho příští týden pozvat do rádia. Tak vážení přátelé, protože máme 20. hodinu, tak my si dáme teď čtvrt hodinky přestávku. A po té přestávce můžete opět na telefon do studia beta, tedy 731, 720, 756, psát SMSky a volat. A můžeme se popovídat po všem, co vás zajímá. Teď si dáme opravdu tu, tu přestávku a ve čtvrtnadevět se budu těšit zase naslyšenou a budu se těšit. Po přestávce jsem zase tady. Ještě jednou vám přeju dobrý večer. Chtěl jsem, zapomněl jsem prvé v té první hodině říct ještě jednu, za jednu věc. Od teď lidi, kteří budou si dělat novou, nový občanský průkaz, tak už tam budou uvedené biometrické údaje. To znamená, bude tam otisk prstů a bude tam fotka toho obličeje, kde se budou snímat další biometrické stopy. Je to proto, a jako opatření pro boj s terorismem. A ministerstvo vnitra oznámilo, že se nebudou tyto údaje nikde archivovat. Já tomu nevěřím. Protože tady existuje databáze zločinců, kteří tam mají otisky prstů a je to pro, boj s kriminalitou. No a já bych velice pochyboval, že by si některý stát Evropské unie, jejich policejní složky, nechali ujít takovou příležitost, aby měli všechny své občany zachyceny podle otisků prstů ve svých databázích. Takže je to další krok Evropské unie k tomu, abychom byli totálně pod kontrolou. Nelíbí se mi to, ale proti tomu se nedá vůbec nic dělat, protože ty občanky potřebujeme. Faktem je, že, a zde jsme zase u toho, já si pamatuju, že když mojí mamince bylo 60 let, tak jí dali občanku, to byly ještě takové ty knížky červené, kde už nebyla vyznačena, vyznačena doba trvání, ale byla, bylo tam napsáno neomezeně. Protože u těch starších lidí, u těch důchodců, moje maminka šla ještě v 55 do důchodu, protože měla dvě děti, tak už ty občanky nebyly tak důležité. Samozřejmě to už dávno padlo. My dneska si budeme muset po uplynutí platnosti té občanky ji obnovovat, dokud budeme živi. Další nesmysl, podle mého názoru. Tak, to bylo jenom je tato věc, co jsem chtěl říct a jdeme na další vaše SMSky. Také takovou zákonnou možnost neznám. Prý toho právě žádal, zda by ho nad ten limit jeho vozem byl ochotný dovést, píše Jiří. Víte, já vám řeknu jednu věc, pane Jiří. Vzniká spousta hoaxů. Některé ty hoaxy si vymýšlejí lidi, aby byli zajímaví. Některé tyhle ty informace dokonce pouští mezi lidi samotné státní úřady a to, aby v podstatě znejistili lidi a aby mohli potom upozorňovat, když se toho chytne alternativa, podívejte se, jaké jsou nesmyslnosti a co tam všechno říkají. Vždycky se musíme koukat na to, jestli to má nějaký smysl nebo jestli je to evidentní blbost. Já se, kdyby se něco takového novelizoval, nějaký takový zákon, tak bych se o tom určitě dozvěděl, protože by to určitě komentoval Tomi Okamura, byl by proti tomu, takže z toho důvodu já se domnívám, že to je opravdu lež, že si to někdo vymyslel, a nebo zatím bylo něco jiného. Nevím, ale žádný takový zákon opravdu, že starší lidé, že by jim policie mohla omezit jízdu, tak neplatí. Jediné, co mě napadá, když byl ten lockdown a bylo povoleno jezdit jenom v okrese, v rámci okresu. A vy, kdo jezdíte častě, častěji po republice, tak jste si jistě všimli, že jsou tam nově osazené cedulky okresů. Ty okresy byly už před řadou let zrušeny a mnohdy už tam ani ty označení těch okresů nebylo. Teď se to tam znova objevuje a my jsme to naposledy viděli třeba teď v sobotu, když jsem na to upozorňoval, jsem se to všimnul, že když jsme jeli směrem od ústí nad Labem a přijeli jsme do okresu Kladno, že tam byla fungová cedulka s nápisem Okres Kladno. Oni tam byli už dřív před tím lockdownem a já mám takové podezření, že oni s tím lockdownem počítali, a ty okresy tam znova, ty cedulky začaly dávat právě kvůli tomu, že tehdy nesměli lidé jezdit bez vážných důvodů do jiného okresu. Takže jestli to nemá náhodou e, souvislost s tím loňským lockdownem nebo letošním, nebo kdy to bylo, jak jsme nesměli jezdit z toho okresu do okresu. Tam by opravdu um, to tak mohlo být. Ale jinak je to nesmysl, protože policie musí dodržovat a dodržuje zákony. Takže nic takového jsem nikdy neslyšel. A vím o tom, že to chtějí udělat ty piráti a že chtějí uh, lidem nad 70 let úplně zakázat jezdit další SVS. Dobrý večer, pane Kapal. Pan Primula řekl, že Evropská unie uvažuje očipování. Co tomu říkáte? Jitka z východních Čech. Abych se vám přiznal, tak já už výroky uh, pana Primuly, tak, tak pečlivě nesleduju, protože on říká pokaždé něco jiného. Já jsem ze začátku jsem si říkal, to je člověk na svém místě, je to epidemiolog. A když se dostal na, na funkci ministra zdravotnictví, tak jsem si říkal, on bude vědět, o čem hovoří. A pan Primula byl úplně první, ještě před tím, než byl ministrem zdravotnictví, který hovořil o tom, že Česká republika se bude muset promořit. A tím, že se promoří, že si lidé vytvoří tu přirozenou imunitu proti tomu covidu, a že jedině tak se toho potom zbavíme, myslím, té nemocnosti, protože ten COVID už ne, nikdy nevymizí. Zkrátka ten koronavirus tady bude. A teď, jestli řekl, že Evropská unie uvažuje o čipování, ale ono, já už jsem o tom hovořil, uvažuje, samozřejmě, to je pravda. Já už jsem o tom hovořil asi před dvěma lety, dokonce. Takový vzorový stát, jak by měla vypadat Evropská unie, je Švédsko. <tým> Švédsko tam má dneska největší, co se týče poštu obyvatel, největší procento těch imigrantů. Švédsko poprvé, jako první stát zkušeně začalo zavádět čipizaci obyvatel, dávali ty čipy do té Kožní blánky mezi prsty, mezi eh, palcem a ukazováčkem. Když to rozstáhnete, tak tam je taková kůže, taková jako plavací blána, jak já tomu říkám. A tam to dávali, a četl jsem tehdy, a hovořil jsem o tom v rádiu, že tam dávají takový miniaturní čip, který slouží jako platební karta, jako odevírání auta, odevíkání eh, domů, zámků a četl jsem recenze lidí, kteří si to nechali udělat, že z toho byli opravdu, nadšení. Oni si neuvědomili zároveň s tím čipem na tohleto všechno, co jsem uváděl, tak je tam i sledovací čip. Proto mě jako u toho mobilního telefonu, kdy ten operátor vás dokáže vysledovat s tím odchylkou dvou metrů. Takže oni si neuvědomují, že jsou takhle sledovaní ty lidé. A jestliže to zkoušeli tam u těch Švédů, znovu říkám, je to takový vzorový stát na to, co si můžou dovolit a jak by to mělo vypadat, tak by se snažili to prosadit i jinde. A dokonce jsem slyšel kdysi jakého ministra zdravotnictví, ale nebyl to Primula, bylo to ještě v minulých vládách, teď nevím, který to byl, který říkal, že se budou čipovat malé děti hned při narození, ať se to rodičkám líbí nebo nelíbí. Zkrátka, ani to nebudou vědět, když se dítě narodí, že mu tam hned čoupnou někam do kůže ten čip a ta, ta matka o tom nebude ani, ani ani tušit. Tak to jsem tehdy opravdu četl. Takže ano, Evropská unie by se, by se, by se jí to líbilo, aby si nás všechny očipovala a hlídala by nás na každém kroku. A o tom, že nám chce zrušit svobodu, tak podívejme se z, toho, z těch kroků, které všechny vyplývají k tomu našemu omezení. Teď nemluvím o těch naprosto zbytečných lockdownech. Teď nemluvím o tom povinném, jak chtějí povinně očkovat. Dneska vstupuje v platnost nějaký, nějaký předpis o zvýhodnění lidí, kteří mají uh, očkování. Já jsem četl překladu článek Washington Post, kde se uvádělo, že ve Spojených státech je ten úřad pro kontrolu léčiv, jmenuje to CDC, a uh, ti zjistili, že na nějaké akci, byli lidé, kteří byli hodně nakaženi tím covidem, tím tou deltou. A udělali si teda takový průzkum a zjistili, že u dvouset, ze 200 lidí bylo nakaženo 85 lidí tímhletou mutací toho koronaviru, kteří nebyli očkovaní, ale plných 124 lidí, kteří očkovaní byli Pfizerem a to dvěma dávkami. Dále tam bylo uvedeno, že nálož, to znamená ty, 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 ty viry u těch očkovaných, je osmkrát vyšší než u těch neočkovaných. Dále tam bylo uvedeno, že očkování tím Pfizerem, protože se jednalo o Pfizer, takže že zamezí těžkému průběhu toho covidu vedoucího mnohdy až k úmrtí, nicméně nezamrzí tomu, aby očkovaní lidé se mohli nakazit a aby byli virulentní pro ostatní. To znamená, oni nakazí ty ostatní. Je zcela jí dlho stejné, zdali jsou očkovaní nebo neočkovaní. Co mi z toho, tohleto prosím vyšlo, vyšlo na minulý týden na Washington Post a já jsem to tady četl v překladu. A co z toho vyplývá? Vyplývá z toho dvě věci. Za prvé, že očkování, opravdu, jak to tvrdě já, nemám důvod jim nevěřit, zamezí těžkému průběhu covidu. A za druhý, že je to očkování naprosto na nic, protože nezabraňuje, aby ty očkovaní jedinci nebyli nakažení. Konec konců jsme to viděli u toho případu, Těch našich sportovců, kteří letěli do toho Tokia na tu olympiádu. První testovaný, protože Japonci testují všichni, kdo tam přijeli, všechny, tak byl nakažen, myslím, že plážový volejbalista Perušič, a ten byl očkován dvakrát proti koronaviru, proti covidu, a jako jeden z mála. Po celou dobu letu, s výjimkou jídla, měl na ústech respirátor a přece byl prvním z těch, kteří byli nakažení. Zároveň to hodili na triko tomu našemu doktorovi, který nebyl očkovaný, a on tvrdil, že před odletem byl dvakrát testován PCR testem a byl negativní. Naposledy byl testován den před odletem a s nikým se nestýkal. Takže byl negativní. A najednou byl pozitivní. Teď ho poslali domů, tady u nás se nechal znova PCR testovat, opět negativní. A takže se tady nastává otázka, zdali vůbec to testování PCR testy u nás je stejné jako v tom Japonsku, a jestli to japonské testování dokonce ne, e, nedetekuje e, virus třeba na chřipku nebo na rýmu. To jako nevíme. Ale každopádně e, ti, co byli nakažení, tak byli ty sportovci většinou očkovaní a stejně se nakazili. Tak teď je mu telefon. Dobrý podvečer, slyšíme se. Dobrý večer, já vás slyším dobře, pane kapele, tady Michal Střebíče. Já vás Momentálně zdravím. <laughs> ja. Momentálně Momentálně jsem na cestě od rodiny. Pane kapala, já jenom jsem chtěl informaci vám takovou dát, vám a posluchačům váženým, že včera jsem se dočetl, že vlastně Rusové připravují nějakou úplně zcela novou vakcínu, jenom jestli to o tom víte. Vím, jmenuje se Mir. Ne, no, ne, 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 to je nějaká úplně nová a tady, tady se jmenuje Betuvax. Aha, Te, tak to je nový, no. No, nějaká úplně nová, no, ona nová, ona už je snad do roku, někdy od, od, od srpna se jako je ve výzkumu, ve vývoji a vlastně teďka v, v září by měla začít jako testy klinické, jo. takže zřejmě bude vymakaná, žádná rychlokvaška, zřejmě to bude vymakané a ta ředitelka Anna Vakruševa, se mi si jmenuje, Vakruševova, tak zmiňuje přednosti a teďka jenom z těch předností je, že neobsahuje genetický materiál, mm -hmm. žádný obsah antigenů, no, no. žádný, žádný nadměrný obsah antigenů, prostě jenom fakt přesně dávkované množství těch antigenů a žádné konzervanty, stabilizátory ani žádné anorganické, pomo an anorganické pomoce látky. Což je velká vlastně nevýhoda těch současných vakcín všelijakých, že tam jsou ty těžké kovy a nevím, co všechno zabordil. Takže by to bylo být skutečně nějaké vymakané. No samozřejmě skvělý byrokrati z EMI nic takového asi u nás neschválí. No ale jenom tak pro informaci, že Rusko nezahálí a vyvíjí jednu vakcínu za druhou. Ano, já jsem teďka taky četl, že v podstatě se hlásejí další a další státy, kteří chtějí, tu ruskou vakcínu, tu Sputnik, Sputnik V, potom by tam bylo to, vyrobili ten širokospektrální vakcínu, ten MIR, který by měl v podstatě účinkovat na ty různé mutace, takže teďka je to zase něco nového. A já Mám jsem... Vax, se to mm -hmm. A já jsem si taky říkal, proč teda ta naše vláda se tak zásadně proti tomu Sputniku staví. Z jakého asi důvodu, já to, já to nechápu. Jestli to je jenom kvůli té, kvůli té antiruské politice. No určitě. Tak když, doká, když naše vláda dokáže z, z, zničit veškeré diplomatické vztahy, které tady s Ruskem byly, a sputnik ten. To už, a... Ten sputnik to už je má věc. Je to tak, protože oni nezničili jenom diplomatické vztahy, ale hlavně obchodní vztahy. No, no, no tak samozřejmě, tak z diplomacie a obchod ruku v ruce. Přesně tak. No, takže, takže tady to. A jinak eh, Putin, myslím, přiznal teďka, že by se nechával sputníkem V, že to nebyl ten mír, jak jsme spekulovali. A i pan, pan vlastně pan eh, koler říkal, že asi je tím mírem uh, s, jako navakcinovaný, tak teďka Putin říkal, že je tím sputníkem navakcinovaný. Dobře. A jinak teda ještě jedna taková věc, co, co jsem teďka si všiml. Já skutečně nevím, co si mám myslet o panu doktoru Beranovi, protože on jednou mluví tak, jednou tak a když byl u vás, když si, já nevím, to bylo myslím na podzim tak říkal, že, že, vakcíny, že jsou teda jako dobrý a že ti na že jsou imunní a vyložitě tam říkal doslova, že když je člověk navakcinovaný, tak nemůže být přenašič, protože v, v krku není žádný prostě nějaký, nějaké místo, kde by ten vír byl, nějaká zásobárna víru, a, aby ho jako roznášel ten vír dál. Takže když je naočkovaný a nechytne to, tak nemůže přenášet. No, tak, tak, teďka tady vidíme, jak to funguje, že jo, s těma na A navíc ještě on taky říkal, že v podstatě to, to, očkování nebude pomáhat, právě protože to bude rychle mutovat něco podobného jako virus chřipky, ale teď, protože mu zřejmě bylo pohroženo existenčními ano. těmi možnostmi, že by mohl přijít o zaměstnání, tak otočil, protože já jsem ano. slyšel ho v nějakým pořadu, někdy na internetu to bylo, kde horuje pro uh, očkování zase. Jo, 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 on to teďka hodně tak jako propaguje, no. <coughs> Takže. Sice se staví troši. Já myslím, že do Undergroundu se trošičku staví svýma tvrzeníma, že protilátky by měly v potaz, jo, i tady má si k němu ku podivu. podivu, ano. Ahoj. Ale samozřejmě to se moc nelíbí, že o tím, tím vaccinačním společnostem, které už mimochodem samozřejmě zdražujou. Ano, je, přesně tak. Jak, jak... už mají kontrakty, tak zdražují. Ano, jak Pfizer, tak Moderna zdražili. Je to tak. Hmm. Je Takže je to, bordele, vidět, že to je pokračujeme v bordelu. pokračujeme v bordelu dále. Ano. dále. A, a víc a víc. A víc a víc. A po volbách teprve začne rdo. Já, já se bavím s lidma... A oni říkají, je, už to bude konec a tohle, já říkám, no povolbách to teprve začíná. A oni, myslíte, všichni jsou úplně jako vyjevení. Já se obávám, jako... že povolbách nám to nařídějí ze zákona povinný. No, já vím, ale já si myslím, že to nakonec nebudou moc zařídit. Už byly teda nějaké ohlasy na internetu, jsem si díval, že nějaký pitomci, kteří bohužel mají vliv, tak tam hlásili, že je bordel hrozný, že v našem zákonu je, že sankce za odmítnutí povinného očkování je 10 000 korun jenom, že by to dali na milionové částky a podobné nesmysly. To jo? jsou vlázní. Jsou no, to jsou kretení. Ale, ale bohužel tady secret, tato, ta sorta hlupáků a jak říkáte, bláznů má dneska prostě v těch mediích prostor, ale normální nějaký názor paní Peková třeba, tak ta je mazána, že? Ano, no, ta tam nesmí být. Ta je personálem grata. Ano, je. No, yeah. Protože se nehodí do nehodí do, toho, do toho podvodu, co to na nás tady zkoušejí. Ano, globální podvodu. Globální a podvod. A všechno, všechno je to jenom o tom, aby se změnil ekonomický systém. Půli ničemu jinému. Ale zase, jak říkám, já jsem to dneska se bavil se synem a já mu říkám, hele, buďme ještě rádi za COVID, protože to je substituce světové války, Kdyby nebyl covid, já, si, já jsem říkal, to by možná nějaké stajné služby to vymysleli nebo něco, řekli, hele, udělejte alternativu, protože třetí světová válka, ta, teďka už jsou jaderné zbraně, to už by nebyla sranda, udělejte něco jiného, protože dojde k vyhlazení lidstva, no, tak. nebo planety celkově. No, no on, takhle, tam, tady je potřeba, a o tom se stejně mluvili několikrát, snížit počet lidí na Zemi, a ta jaderná vláka by ji mohla tu zemi totálně zničit. No, tohle, takže tohle je v podstatě pomalejší, ale za to, za to je to, řekl bych, jistější. Bez, no, bez, té, bez toho zničení té planety. Tak jo, pane Michale, díky moc. Jasně, taky děkuji moc. Mějte se krásně, Zdravím vás, posluchače, nashledanou. Naschle. Tak a já tady mám zajímavý mail, jsem si otevřel. Píše mi posluchač Petr z východních Čech, Dobrý den, pane Kapale. Jirka Spardubic nastolil otázku omezení pro seniory pro jízdy autem jen na omezené vzdálenosti. Toto omezení stanovují praktičtí lékaři při potvrzování schopnosti řídit motorové vozidlo. S pozdravem Petr z východních Čech. Tak o tom já jsem nevěděl, jestli je to tak, jak je to docela možné, protože já, když chodím na lékařské kontroly, tak já jsem, jsem, tam byl zrovna letos, letos na jaře jsem tam musel jít na tu kontrolu, takže jsem prošel bez jakýchkoliv problémů, naopak mi ještě ten můj praktický lékař říkal, že mi závidí oči, protože já si sice musím na čtení vzít brejle, ale za to na dálku vidím, vidím, jak ostříš, protože jenom pro takovou zajímavost, on mi tam na tu vzdálenost určenou mi řekl, abych přečet předposlední řádek. Já říkám, bez brejlí, že jo, jedno, druhý oko. Říkám, to není problém, já vám tam přečtu úplně to nejnižší, co tam je. A on říkal, to není možný. Já po, v těchto těch letech, já, po, já, já na dálku vidím perfektně, ale bez brejlí já menší písmenou už vůbec nepřečtu. A na to mám brejla, na co ježdění mám opravdu oči dobrý. Tak, takže to já o tom, o tom nevím, zeptám se na to, Uh, protože mu můžu zavolat tyto kamarád, tak se na to zeptám, jestli se tam taky je, ty omezení lékařské dávají. Tak, teď je mu další telefonát. Tu se slyšíme. Já tě zdravím, Vladimíre, tady Martin Dukát. Já jenom výjimečně takhle volám, protože mám tady apel na naše posluchače, protože potřebujeme, aby, protože se blíží volby a je potřeba šířit zajímavé pořady svobodného rádia, takže teďka vyzývám posluchače, aby psali na Studio Kladno a odebírali vlastně takový ten, takový ten seznam zajímavých pořadů na našem YouTube kanálu. Takže můžou normálně napsat na mail studio pomlčka Kladno, pomlčka svobodné, pomlčka rádio, zavináč seznam.cz a já jim vždycky každý týden pošlu takový seznam zajímavých pořadů z našeho YouTube kanálu, s tím, že to můžou sdílet i na sociálních sítích a tak dále, po mailech. Myslím si, že to bude docela dobrá věc. Všechno? To je všechno a děkuji moc za prostor a měj se hezky. Ahoj. Ahoj. Tak. Já jdu dál. se na další svisku. Zdravím, mistře Vladimíre. Mohl byste mi říct si o paní Kateřině Valachové, jaký na ní máte názor? Díky moc a s pozdravem Pepa Náměš na to slavou. Paní Kateřina Valachová je ta paní ministrině školství. Za jejíž vlády byly zrušeny naše fantastické speciální školy pro děti s mentálním postižením a vůbec s tím postižením, především mentálním postižením a speciální školství které nám z ostatní země záviděly. My jsme tehdy měli v hodnocení péče o tyto mentálně postižené děti, tak jsme měli hodnocení jako nejlepší v Evropě. Ale na poput Evropské unie paní Valachová tvrdila, že se musí tyto děti Integrovat do normálních tříd, aby nebylo tam k jejich diskriminaci a k jejich vyčlenování. A že to dá jako na veřejné, veřejnou diskuzi. Já jsem tehdy inicioval, inicioval v zastupitelstvu paní Valachové petici, kde jsem proti tomu protestoval. Byli tam podepsány, kromě občanů, tak tam byly podepsány. Tři ředitelky právě těchto speciálních škol z té oblasti a všechny ty kantoři a kantorky, většinou kantorky, které prošly speciální pedagogikou, měly speciální pedagogickou vysokou školu na toto a bylo mi odpovězeno, že to bude předmětem všeobecné diskuze. Žádná diskuze se nekonala. Já jsem se potom napojil na jednoho poradce, paní ministrině, a on mi řekl, že to už je dávno rozhodnuté a že se to předkládá parlamentu a tento samozřejmě za sobotkový vlády schválil. A ty naše skvělé speciální školy, které nám záviděla Evropa a svět, tak byly zrušeny tímto výnosem. Dnes to vypadá tak, že v těch školách, kde jsou ty děti v podstatě začlenění, tyto děti zašleněny, tak tam buď jsou nechány na pospas a ta, ten zbytek normální, zbytek třídy jede podle normálních osnov a normální rychlostí a ty děti zkrátka nezvládají, nestačej. A nebo se ta třída hodí, hodí, do vody, vykašlou se na ty ostatní a jede se podle těch, já nevím, jednoho, dvou takto postižených dětí, aby tomu stačili, a tím pádem jsou poškozována ta většina zdravých dětí. Takže můj názor na paní Valachovou je, že tato dáma by vůbec neměla co dělat na kandidátce, ale měla by stát před trestním senátem pro trestní čin, čin proti lidskosti a proti dětské pohodě protože většina těch dětí, které v té speciální škole byly spokojené a dokonce dosáhly i na vyučení v různém oboru, tak teď jsou většinou nešťastné, protože oni i při tom svým postižení ten posměch těch ostatních vnímají. Paní Kateřina Valachová je člověk, který by neměl v politice vůbec nic dělat. To je můj názor na ní. Tak. Jdeme dál. Tak, je, je, je. Dobrý večer, pane Kapole, mám několik otázek. No, jste kritizoval paní Lipovskou, že kandiduje a zůstává členkou rady. Proč stejně neměříte panu Nerušilovi, který je členem rady České repub... Českého rádia a kandiduje za SPD? Stejno to bylo u pana Žantovského, když kandidoval za SPD do Senátu. Ještě byste mnoho mohl doložit tvrzení, že pan eh, Volný přímo dostává dávky na ubytování ve svém domě. On to považuje za nepravdu. Děkuji, Milan. Tak, pane Milane. Eh, zaprvé jsem nekritizoval paní, eh, kritizoval paní Lipovskou, ano. Já jsem v té době nevěděl, jméno pana Nerušila jsem naprosto vůbec neznal. Nikdy v životě jsem to jméno neslyšel. Poprvé jsem to jméno si přečetl, až teprve, když bylo zveřejněno, nebo jsem se dověděl, že je volebním lídlem, lídrem kandidátky SPD v Praze. Můžu vám říct, že já s tím naprosto nesouhlasím, protože jsem přesvědčen, že tam měl být správně zařazen Jiří Kobza, kterého považuju za velmi velmi výkonného a velmi dobrého poslance z SPD a řekl bych, že e, skoro jediného, který je schopen dělat zahraniční politiku SPD, nehledě na, to, na tu svou jazykovou vybavenost. Teď, když jsem se dozvěděl, že pan Nerušil tam kandiduje a že je zároveň členem Rady Českého rozhlasu, tak na něj mám naprosto stejný názor jako na pana, paní Lipovskou. Pokud pan nerušil se rozhodl, že bude kandidovat do sněmovny, měl by se vzdát členství v Radě Českého rozhlasu. Bez diskuze. A znova opakuji, když Tomio Okamura zakládal úsvit, tehdy byl senátorem za Zlínský kraj. Založil úsvit podal kandidaturu, šel kandidovat a vzdal se mandátu. A když jsem se ho na to ptá, tak říká, že považoval za slušné se vzdát mandátu, když kandiduje do jiného zákonodárného úřadu nebo ústavu. Proto já osobně, nejenom paní Lipovská, ale i pan Nerušil, by měli vzdát se mandátu. Jenomže ono to je s vypočítavosti. A k tomu se ještě potom dostanu. Protože pokud paní Lipovská by se nedostala do sněmovny, což předpokládám, tak je, v podstatě skončí svoji veškerou činnost ve volném bloku. A žádný zákon neporušuje. A tak si u toho korítka zůstane. Pokud pan nerušil, do, do, do sněmovny se dostane, tak v tom případě on okamžitě své členství v Radě Českého rozhlasu zruší. To členství v, tém, v té Radě Českého rozhlasu je taková finanční pojistka, co kdyby mu to bylo nevyšlo. A já to nepovažuji za čestné. Tak a ještě tam mám, já to teďka musím tady vypnout, protože se musím dostat k tomu té sms Pak ten, omlouvám si, že jsem vytápnul ten, ten telefon, ale mě se ta sms ztratila. A Milan se ještě ptá, stejné to bylo u pana Žantovského, když kandidoval za SPD do Senátu. Tak tam to platí naprosto stejně. Pan Žantovský, když kandidoval do Senátu, tak zároveň byl místopředsedou členem a místopředsedou rady ČTK. A já jsem s tím taky nesouhlasil, když jako státem placenou funkci má a on předpokládal, že se nedostane do Senátu a tak si to nechal právě jako tu pojistku. Ale není to správné, protože oni by měli níst kůži na trh. Takhle oni si zkusejí kandidovat tyto lidé a když jim to nevíde, no tak mají to svoje korítko jisté. Jednou tam byli zvoleni, no tak ho mají asi hezký peníze. Jen si nemyslíte, že to jsou malé peníze. Takže Takhle. A ještě, jestli bych mohl doložit tvrzení, že pan volný přímo dostává dávky na ubytovně ve svém domě, on to považuje za, nepra považuje za nepravdu. Pane Milane, podívejte se do zákona. Ze zákona se neposírají příspěvky na bydlení těm nepřizpůsobivým rodinám, ale ze zákona se posírají přímo na účet těch, provozovatelů těch bytů nebo těch domů, kde jsou tyto, lidé, tyto lidé nepřizpůsobí umístění nebo ubytování. Dá se to, je to složité, ale dá se to vyhrát. Je to přímo ze zákona, prosím. Takže asi takhle. A jestliže pan Volný to zpochybňuje, tak pan Volný toho už nalhal tolik, že jedna lež tam nebo sem. Toto je ze zákona. Tak Máme další telefon? Slyšíme se? Dobrý večer, tady Dobrý paní večer. Irena, já jenom kvůli uh, volička SPD, já jenom kvůli tomu očkování, mě to očkování už tak leze na nervy, já opravdu za sebe neručím, já něco provedu. To normálně v Polsku, už to normálně jim zničili ty očkovací, tam potom ve Francii, co se bouřilo. Já za sebe neručím, já, co, já něco provedu. Já se nenechám takhle očkovat a ničit. Vraždit se mě s tím očkováním, já to nemohu si dovolit. Tady tohle dělat, co si oni di diktují. Co vy na to mi odpovíte? Eh, paní Jirenko, co byste něco prováděla? Normálně na ně kašlete. Já se taky na ně kašlu, taky se nenechám očkovat. No, si, měli si, by lidi dělat to, co dělají v Polsku, všechno jim to tam zničit, jim to vybombardovali a Ale protože to v Polsku, Francii už. Protože v Polsku už chtějí to zavádět povinně. Tady ano, zatím, a to dělají dobře, a jim to tam zničí. Tady zatím se to ještě neděje. By se to mělo dít, že jo? Až, to je katastrofa. Já už mám nervy na dran, tady tak bych ty vražedné vlády tady, co u nás jsou. Kromě SPD jediná strana je dobrá, ty jsou opravdu gestapáci. Že je to tak? No jistě, takže buďte v klidu, ono to Ono to, um, zatím to tady dovoleb nebude. Po volbách ale uvidíme. Ale oni náhodně, ne po volbách, jak jste říkali, že to bude očkování. Já jsem bovine. říkal... Já něco provedu, fakt. Ale uklidněte se. Já jsem říkal, že voleb stát nic nebud stát nebude a počkejme, jak dopadnou volby. No a jak to budou nutit? Tak pak se to bude muset nějakým způsobem řešit. Bude se to muset řešit uh, silou, hotovo. Jinak ne. A nebo, nebo, se zkrátka tam nebudeme, nebudeme dostavovat na tvočkování. No tak teď nás tady pozavírají. Já se pozavíraj. to nebudu dostavovat, já jsem dostala dopis, jsem ho roztrhala a ještě jsem jim vynadala. No vidíte, to je taky, to je taky protest, ano, to je správný. To Roztráné, je správné zahozené, hotovo a je. Tak jo. Co si oni mysleli tady dělat, byla gátě se koncentráky? To je místo plynových komor, takhle tiše, tichá válka, schválně nás vraždit a takhle si nás ničit, a zapozabíjet, aby si měli krásný svět čistý, bez bombardování, bez letadel, bez tanku, bez střelí, střílení. Ty jsou vychcání jak svině. Hm, paní Jerenko, ono to vždycky, eh, nic se nejí tak horkého, jak se uvaří. Ale s tím povinným očkováním, oni by si totiž zároveň na sebe upletli bič. A... To Si upletou byč. to jo, to teda jo, že ten no. národ to opravdu zjistí, jak ty lidi budou kosicích. Oni postupně to do nich pomalinku pumpují, aby to nebylo nápadné a do pěti let budou lidi umírat a pak řekne. Umře stáří, má ten člověk mohl žít třeba do sto let. No tak do let se málo kdo dožívá, že jo? No, ale dost lidí se dožívají. Ty lidi, co měli dobrou stravu, a teď ta, co je chemická, tak se už méně dožívají. To je zase jejich dílo. Je to tak? E, to je na další povídání, paní Renko. A no, můj tam měl 93 Bu... let. Buďte... No, takže umřel v 93 Bu... let a něco. E, buďte v klidu, paní Renko. Díky za zavolání, už nám volají další lidi, tak abychom tady... Dobře, dobře, ne... tak zatím bolička SPD se. Irena se nazlobená byla, no, tak se omlouvám. <laughs> Jasný, na, na, na Tak tady se někdo pokoušel dovolat, takže může kam? Dobrý den, pane kaple, napadlo mě, že Bobošiková se možná kandidaturou do sněmovny snaží přepravit si skokánek do prezidentských voleb. Je v prezidentských volbách taky nějaký příspěvek za určitý zisk procent Pavel Masák heb není. Tamto stojí peníze za kampaň, tam žádný příspěvek za nějaký procenta nejsou. To je jenom za politické strany a je to určeno k činnosti politické strany, která získá 1,5 nejméně. Aby a, a nedostala se tím pádem do sněmovny, protože nesplněla pětiprocentní kvórum, ale zároveň, aby z těch peněz mohla i nadále fungovat. A V praxe je taková, že si ty peníze z toho příspěvku mezi sebou rozeberou ty vůči osobnosti té strany, no a na ty členy se hold vykašlou. Tak to bývá. Takže a paní Bobošíková. Uh, já si myslím, že ona na prezident, ona by se ráda dostala do sněmovny, uh, protože ví, že na prezidentku by neměla šanci. Takže, uh, ale spíš bych řekl, že ona si není hloupá, ona to je chytrá ženská. Ona ví moc dobře, že tam nemají šanci se moc dostat, <coughs> ale protože už si jednou viděla na 13 milionů, tak proč by to neskusila znova. Uvidíme, jak to dopadne. Uh, další, další telefon, dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimiře, u telefonu a taky zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Já jsem chtěl hlavně taky uklidnit paní Jirenku, že ať uh, si z toho nic nedělá, protože já, totiž jak jste řekl správně, já prostě na ně kašlu taky. Ano, jistě. <coughs> Jasně. Takže ano, tady. Pravou, je. Paní je. Pane Vodsky, no? já jsem to ještě musím dodat jednu věc, jestli to připomněl. Eh, my jsme tady říkali, že bychom se chtěli rádi podívat do. Příčov, jenomže tam je podmínka, buď že budete, že budete eh, f, mít potvrzení o očkování nebo test o negativistů, anebo potvrzení od lékaře, že jste prodělal COVID v době menší nebo kratší než 180 dní. A protože já se odmítám testovat, Odmítám se očkovat a COVID jsem prodělal už před více než 180 dny, tak žádné potvrzení nemám a vystavoval bych se tam desetitisícové pokutě, pokud by tam přišli nějaký ti policajti a hygienici. Takže díky těmto opatřením já do Příčov nemůžu a nepojedu, protože já odmítám se podvolit tomu diktátu jako ovce, abych se někam chtěl jít podívat a musel se nechat testovat, až tě si do krku, nebo do nosu a do mozku, mm -hmm. nebo se očkovat, tak to radši nikam nepůjdu. Mm -hmm. Rozumím, no. Jo, protože to no, hrozí to, totiž. Pokud je to, je... První, to asi pár neptak, tak to nepadu taky. To, tak, to totiž reálně, já jsem četl nedávno, že ti hygienici nemůžou zasahovat na náměstích, ale můžou zasahovat v takovýchto akcích, i když jsou pod širým nebem, ale v uzavřených prostorách, tak tam už oni můžou zasahovat a tam už oni můžou dělat kontroly, stejně jako na zahrádkách u hospod, třeba v Praze to dělají. Jo, takže já jsem říkal, já se tam nepojedu s někým hádat, ale zásadně odmítám se nechat testovat stkáním e, strkáním do nosu, protože oni neuznávají už ty privací testy, musíte si to udělat ten PCR test, a zásadně odmítám se nechat zabíjet očkováním. A to, to, já taky. To, to, jsme jen na stejné lodi. Tak já si takhle. Pane Budský. A, a to, ještě zdůraznuju to, že patří mezi nerizikovější skupiny, že mám silnou cukrovku a jsou in partner a vidíte, uh, a při, přesto ormi tam se běž, taky očkovat, protože to, já to ani nepovažuji za očkování, to je prostě, to genocida, protože nějaká experimentální vakcina, prostě ta mě vakcina, to je genovina. Navíc to, to Pfizer sám oznámil, že ta doba klinický zkoušek skončí v roce 2023 to znamená, no. že všichni ti, kdo se nechávají teďka očkovat, jsou součástí klinických zkoušek, ale při normálních klinických zkouškách ty dobrovolníci dostávají od těch firm peníze a ne malé. Takhle to udělali šikovně, že to mají zadarmo a ve velkém, a ještě jim ty státy skáčou na špek, že to chtějí udělat povinně. Je to svinstvo a nic než svinstvo. No tak, a to. Jako peněz souhlasím, to je jasný. No. Takže, to s váma souhlasím. Tak jo, Takže díky, vrátil. pane Busky, mějte se, taky, naschle. taky, opatrujte se. My taky. Tak já mám ještě jednu SMS-ku, eh, jen se to otevřu. Vážení pane Kapole na Slovensku mají soutěž o 2,5 milionu korun za očkování. Oni už neví, jak by to do nás napravili Všechno je zvrácené, pamatuju na doby, kdy se vládní strany konejšily, že neočkovaní nebudou znevýhodňováni a dneska je to celé divné. Viry a nemoci tu byly od nepaměti a nosili snad naši předci kýble na hlavě, jak říkám, ti, co se jim špatně dýchá, prostříhat respirátory. Není to vidět a dá se v tom dýchat. Mluvil jsem, se mi to ztratilo sakriž. mluvil jsem s prodavačem, celý červený za plexisklem se dusil v respirátoru. Poradil jsem mu tato taky. Plexisklo, respirátor, další respirátor, co bude dál? Sterilita je taky nezdravá pro imunitní systém, to je známé. No řekl bych toho ještě hodně, ale tohle značí. O čipování lidí raněji ani nemluvím. A jediná volba rozumná je SPD, výstup z Evropské unie a začí si to tu dělat po svém pořádně. S pozdravem Jiří z Prahy. Nedá se s tím nic jiného, než souhlasit, pane Jiří. Tak a protože už máme devátou hodinu, tak poslední telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Halo? slyšíme se? Ano, slyším. Můžete, černý. můžete povídat. Zdař Bůh, tady je Čochtan z Vespenovi. Zdravím. Teda, pane, teď jste mě dostal, protože já se tak těšil letos do Příčov. Zařídil jsem si, abych byl v blízkosti tam na těch všechno. A s tímhle teda nemá smysl, abych tam chodil. Protože já jsem stejně jako vy, sice jsem COVID neprodělal, ale mám, jak se říká, starám se o svoji imunitu, jím prostě potraviny pokud možno v biokvalitě, mm -hmm. pohybuju se hodně v přírodě a prostě vlastně šturadlom se ani vručkovat se nenechám za žádnou cenu. Jako moc mě to nechví, protože, protože my se tam taky, protože my jsme tam v loni nebyli a já jsem se tam taky docela těšil se setkat s přáteli, co tam budou. Jenomže, když jsem si přečetl stanovisko hygienické služby, s tím, že na všech těch letech schromážděních i pod širým nebem, ale v uzavřeném prostoru, a tam to je, na té zahradě, tak tam, že oni budou dělat e, ty kontroly. Já nevím, jestli tam přijedou, to nevím. Ale můžou tam a dělat ty kontroly. A vím o tom, že v Praze ty kontroly na těch zahrádkách dělají a vybírají docela pěkné pokuty. A já nehodlám státu tomu kde dávat zbytečně svoje peníze a hádat se s nějakýma policajtama nebo hygienikama, jestli mají právo mě kontrolovat nebo nemají. A ještě navíc dělat problémy pořadateli, že jo? Přesně tak, ano. No nic, je to, je to špatný mě? a moc mě to a mě Taky, taky těším se na kamarády, na, na lidi, s kterými jsem se chtěl seznámit, s kterými třeba jenom na Facebooku nebo takhle občas komunikuju. No, bohužel, no. A to samé je s tím s, pre, srazem Svobodného přátela rodiny Svobodného rádia. To je to tež. To je, no. Navíc je to tež. Navíc tam je to v té, té s tom sále a tam oni chtějí to nahlašovat. No, že, ne, no. že se tedy akce musí nahlašovat. Takže tam no. by ta hygiena totálně přijela. jo? Přesně. Přesně. A já jsem Přesně. říkal, já nebudu Přesně. nutit naše posluchače, aby si platili nějaké testy, anebo aby, pokud by to riskli, tak aby jim hrozila eventuálně desetitisícová pokuta a sám osobně to taky nechci, a zároveň se nechci tomu diktátu jako ovce podvolit. Takže hoď se nedá nic dělat. A o, to jim jde, o, to, o to jim jde, aby jsme se méně setkávali. Ano, abych... ano. Jsme prostě izolovaný, a já už jsem opravdu připravený, jestli teda po těch volbách dojde k tomu, že by nařídili to očkování. Tak jako nebudu, nebudu říkat, co a kde, ale prostě jsem schopen minimálně několik měsíců přežít mimo, jak se říká, off-grid. Jasný, jasný, ano, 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 ano. Neříkat nic víc. Takže <laughs> děkuji za prostor a ať to s váma dopadne líp, než si myslíme. <laughs> Přesně tak, já si to taky moc přeju. Dobrou noc. Dobrou. Tak vážení přátelé, to byl poslední telefonát dnešního pořadu. Omlouvám se sms že jsem nezdašil všechny, ale potom se vás vyhrnulo hodně. Už máme pět minut po deváté, takže já se s vámi loučím a přeji vám eh, hezký, dobrý večer.